Takže mám tady nejlepšího hráče hosti. Je to hráč číslo 3, který Radek. Radku, jak jste viděl dnešní utkání? První poločas určitě jsme byli všichni bohužel je to jediné šance a mám prostě jste vysvětlili, že nemáte nějaký gol, tak to je. A to bych poločil prostě vyrovnanější, ale to si myslím, že to je podobně hlavní, ale bohužel už to bylo v minulém zápase se Slavičínem, že jste taky neproměnili šance. Čím si to vysvětluje, že takové tutovky nedáváte? No, to máme tak jo, snad to další zápase vyjde, ať se daří.